ploše se nám již objevuje jedna z velkých favoritek, Adéla Horská z týmu Michelle Carvina se svým tématem Červená karkulka. Adéla Horská a Červená karkulka. Loni jsme Adélku mohli vidět v Little kadetkovské kategorii a letos již exceluje v kadetské. Obrovský posun nahoru, tady někdo udělal velkou práci, samozřejmě mluvím o trenérech, ale určitě i Adélka, to vůbec nepopírám. Myslím si, že Adélka se hodně vidí ve své starší sestře Míše, která je několikanásobná mistryně světa. V solové kategorii, v solové disciplíně, a takže to je určitě velký motor dopředu a Adélka má před sebou nepochybně obrovskou kariéru, protože ještě zbývá spousta času v kadetkovské kategorii. Letos brala bronzovou medaili jak na mistrovství České republiky, tak na mistrovství Evropy a my již nyní nedočkavě čekáme, jak se Adélka umístí nyní. Vidíme, že není pořád.